Čiž no, vítám vás u dnešního videa a dneska se podíváme na další díl ze seriálu Jak začít s Airsoftem a dneska se podíváme nejen na plynové granáty. Jako první se zaměříme na airsoftové granáty. Jak fungují? No na bázi stlačeného vzduchu. Kuličky do tohoto granátu plníte tímto otvorem a například u takového Stormu 360 jenom otrhnete pojistku a hodíte do místnosti. Ten granát má v sobě kuličku a nějakým způsobem uvolní ten plyn, takže ten plyn velkou rychlostí se dostane z toho granátu, vytlačí ty kuličky. A proč je to Storm 360? Tak proto, že se při vypouštění toho plynu točí. Tím pádem ty kuličky rozlítnou úplně všude. Už nějakou dobu tady máme i trochu jinou verzi takových granátů a to je Apocalypse. No, každopádně u takového novějšího typu stačí jenom přesunout takové tlačítko a už můžete házet. Nemusíte nikde schovávat tu pojistku. Pak tady máme druhou skupinu granátů. To jsou výbušné granáty a třeba takové dýmovnice. Ty výbušné granáty ne všichni organizátoři mají úplně v lásce, protože vzniká přitom hrozné teplo a jo, může začít klidně i hořet, což už se nám párkrát stalo u dýmovnic. Díky bohu se to uhasilo. No, každopádně u některých dýmovnic stačí zapálit, trochu protřepat, hodit. Ovšem je tam určitý riziko, že vám ta dýmovnice bouchne v ruce. I když to by se nemělo stávat u těch kvalitnějších, ale stát se to pořád může. Je tady to riziko. Taky se nám to už jednou stalo a ne, že by to bylo úplně příjemný. No a pak tady máme takové ty taginy, okolo 250 korun stojí, kdy vy to vezmete, normálně klasicky odtrhnete první pojistku, jakmile to hodíte někam, odjistí se vlastně i ta druhá a po nějakých pár sekundách to vlastně bouchne. Dělá to hluk, nevytváří to explozi jako explozi, ale spíš to opravdu dělá hluk a snad teoreticky by se nikomu nic stát nemělo, pokud používáte klasické ochranné prvky, které jsou potřeba na airsoft. Tak, a pak tady máme ještě granátomety. No, velmi ve zkratce vezmete třeba tento jednoruční granátomet, vhodíte do toho ten granát, zaklapnete, jakmile zmáčknete spoušť, to uhodí do toho vypouštěcího tlačítka. A třeba některé granáty pošlou takového dlouhého hada kuliček. Když se podíváme na airsoftové granáty jako takové, tak je to od nějakých 600 až po 3000 korun. Například za ten Storm 360 dáte na většině obchodu 1200 korun. Granátomety jako takové stojí od nějakého 1000 korun až klidně po 15000 korun, takový ten bubnový velký, hráli s tím takový ty velký youtubeři jako Silo, jo, a nemyslím si, že to je úplně vhodná věc, když tam vystřelili po někom evidentně dost blízka v těch katakombách někde na nějakém videu. Mají to jako hrozný highlight, ale mně to úplně nepřijde v pohodě, protože ten plyn, který z toho vychází, je studený. A přece jenom ty kuličky taky neletí nějak extra pomalu. Přesuneme se ale k plusům a mínusům takových granátů. Plus je, že skoro ve všech pravidlech najdete to, že takové granáty vyčistí celou místnost nebo třeba klidně 10 metrů. Takže když jste v CQBčku a za rohem víte, že někdo je, tak tam prostě vezmete, odjistíte, hodíte tam granát a vlastně by to mělo zabít všechny v té dané místnosti. Rozhodně je to taky superová věc na LARP, třeba ty výbušné granáty jsou fakt pecka. Sumky už jsou na takové granáty dostupnější, ale pořád to není ideální. Jo, našla jsem spoustu sumek, ale třeba nesedí na spoustu typů granátů, takže je to opravdu o důkladném hledání. Jak už jsem říkala, tak
Ty výbušné granáty jsou na dost místech zakázaný, protože je určitá pravděpodobnost, že by tam mohlo chytnout třeba nějaký suchý listí nebo suchá tráva a pak by se to blbě hasilo. Na začátek je to popravdě a zcela upřímně dost zbytečná věc. Radši vemte tu tisícovku, co byste dali do Storm 360, přihoďte si ji k nějakému budgetu na větší zbraň. Pokud byste chtěli jakkoliv doplnit tady to video, tak to napište dolů do komentářů. Pokud to bude nějaký rozumný a opravdu zjistím, že jsem se v něčem přeřekla, nebo opravdu je to důležitá věc na doplnění, tak ten váš komentář připnu. Doufám, že se vám tady to video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček, všechno vy už to znáte. Mějte se moc hezky a zatím čau.